Čaute, kamaráti. Ďalšie kaprárske keci sú pred nami. No a dnes vám meno hostia zatiaľ neprezradím. Poviem len to, že niektorí ho vnímajú ako kontroverznú osobu, no ale viac sa dozvieme o tom, ako on vníma celkovo kaprárinu priamo od našeho hostia. Takže pozerám, či už sa pripojil. Vy zatiaľ môžete skúsiť hádať, kto by to mohol byť. Tak, už ho vidím. Poďme na to. OK, takže pripojil sa k nám Bohumil Kuna, známy český rybár, nepoviem kaprár, pretože ty sa nevenuješ len kaprárine. Zdravo, drugáre, všetky zdravím. Všetky zdravím. Vítam vás, tohle na lehké době. A jak říkal Matěj, jsem nejsem úplně kapráš, já jsem taky univerzální rybář, takže kapry chytám většinou jenom na jaře a jdu na podzim, když už jedu slunce a pak se překlopím normálně na dravce. Prostě mé kariéry rybářské je dlouholetá, mnoholetá, 40 let a chytám vlastně všechny ryby, co jsem schopen. Bohuž, začneme asi tým, že tak ako ja som v úvode hovoril, ľudia ťa vnímajú možno niekedy ako kontroverzného rybára. Ako vnímáš to ty, to celé, tú celú rybarinu? Co sa týká tý kontroverze, jasne. A víte, či, a jak som říkal, je to hlavne z toho dôvodu, že když som sa díval dřív na videa a všetky, tak všetky tam mluví, a chovají se úplně nepřirozeně, jo, to všechno postavené na čistý reklamě, prostě mluví tam jak z dívčí školy a já prostě jsem mezi rybářema a rybář a lovec, který prostě má své emoce a řekne to, jak to je, prostě, nebo jak to já cítím. Jo. A samozřejmě spousta, že nejvíc to zasahuje ty pravoverní kapraře, jak se ujal můj výraz lepšouni. A tím nechci a popojím trochu do hraček, protože se mi povedlo během vlastně málo let, asi dvou nebo tří, poměrně změnit přístup k kapraženě veřejnosti. Jo, to znamená, že někdy před 5 lety, kdo neměl koule za 400, jakoby neexistoval, kdo neměl drahý vybavení, tak byl lůze. A de facto já a postupně další youtubeři, kteří to ode mě odkoukali, tak začali chytat na bambusy a levní koule a své výrobky a podobně. A začal se to měnit. No, začal se to měnit. Pak samozřejmě přišel prostě ten změnil vůbec postup a přístup, protože se ukázalo, že bojlíc jako takový nemusí být drahý. Nemusí být našlapaný kravinama a nesmyslama a stejně chytá a přechytá. A když tohle to rozebírám a samozřejmě se do toho občas ožeru, a jakož mi kamery berou prostě 24/7 na lodi, jo, prostě tak z toho vystřihnu ty top momenty, že jo, a pak už to podle toho vypadá, že jo, jako jo, prostě. No a najednou se to trošku začalo dělit na tábory, ty, co mě absolutně nenávidějí, a ty, co zase mě zbožňujou, oba ty tábory mají jedno společný. Všichni koukají na moje videa. Jo, prostě. A čím větší hejter, tím možná podrobněji. Jo, prostě. No, to jsem viděl, že ti tvoje videa mají ozaj sledovanost obrovskou, takže a ten kanál je super. Ano, jo, já jsem teď na nějakých 5,5 milionů zhlídnutí, s tím, že to běží nějaký 3 roky a je to rybařina, není to žádný mainstream, není to moda, není to, nejsem kovy, jo, a podobný, jako, jo, prostě, takže a dělám to jenom pro zábavu. No a začalo to tak, že někdo si myslí, že jsem ke kapraženě přišel někdy v posledních letech, jo, ale tak to prostě není. Já jsem začal s kapražinou v roce někdy 93-94, kdy tehdy vlastně
to začali, jsem začal chodit z Anglie od Andyho Littla, takový ty základní postupy a tak dále. A vyjel jsem si jednou do Norska a já tam naštudovaný všechno papírově, že nebyly internety a YouTube a takovýhle. A tehdy jsem vlastně tu knížku Chytání velkých kaprů od Andyho Littla sehnal z Německa. Nakopíroval jsem si ji a přeložil a v zápětí příští týden vyšla v češtině. Takže to bylo taky zajímavý. No a od toho jsme se odpíchli. Začal jsem, jeli jsme do Norska, setem si vedle Franty Jehličky, toho člověka jsem u týbe neznal, a začal jsem tam vyprávět moje teorie o tom. Takhle mě upřel, jak komára, a on s tím zkušenosti měl, takže mi vysvětlil, jak to je doopravdy. A od té doby jsme zhruba 3 roky jezdili kaprařinu na Lipno a jiný vody a chytali jsme už v té době velký ryby. Jo, to bylo někde v roce 95-7. Ale zkrátka jsem tohle euforie a nevím, co chytali jsme ryby do metru. A z Lipna taková 80, to už je velká ryba v té době, protože to období těch velkých kaprů přišlo až teďko někdy poslední 10 letech, kdy začíná být teplejc. A ty byly prostě okor v nížinách, jako je Labe. Uh-huh. No, ale vzhledem k tomu, že jezdit s partou a bej tam týden, mě prostě nikdy to nechytlo, tak jsem to postupně opustil a šel jsem zase cestou vláčení a cestou dravců a plavaný. No a vlastně až jak byla povodeň v Karlíně 2002, protože já jsem Karlíňák, Pražák, jsem bydlel 40 let v Praze, vypadlo rozhodnutí, co s tím. Jo. A koupil jsem prostě jiný rozhodnutí, bylo přestěhovat se k rybám. Takže jsem se přestěhoval ke Kolínu, k Labi, kde jsou všude tady rybníky a Labe, ryby a podobně. No, no a ten jako novodobý zlom začal, vlastně jsem si pořídil loď, já ze břehu chytám jenom ještě když není loď ve vodě, anebo když už je ve vodě, když už není ve vodě. To znamená někdy od dubna do října jsem na vodě. No a začal jsem říkat, teď si říkáme, prostě oni se všichni úplně posrali s těma cenama, protože vidím 200, 300, 400, 500 korun za kilogram. No. Říkám, já vím, že se ten kapr musí trošku rozkrmit, aby přijel a tak dále. A tak jsem začal listovat v minulosti, v análech, co a jak, a úspěšně jsem postavil. A překvapivě hned na první dobrou jsem postavil úspěšně. Jo. A co jsem ale udělal na rozdíl od jiných rybářů, jsem to prostě všude vyžívanil. Takže prostě na mém YouTube, když se napíše, nebo na YouTube vůbec, když se napíše bohužel na release, tak tam ti vyjede asi 6 videí, možná víc videí, ale vyjede takový ty návodný úplně od A do Z, jo, prostě co máš koupit, kde to máš koupit, proč to tam je, z jakého důvodu, jak se to míchá, co se do toho přidává. A to jsem celý zveřejnil, postavil jsem Excelovou tabulku, kde je v ní jednotlivé suroviny, samozřejmě dneska už je to všechny dál, ceny a některé suroviny se možná trošku změní, ale de facto na tom základním složení se nemění nic. To znamená hlavní nosná složka je krupice se šrotama a pak se do toho přidávají různý chutné věci typu krmení protelata, milsan, laktosan, blablabla. To jsou věci, které jsou na mléčné směsi, na voňavý, a pak samozřejmě krevní moučky a různý masové moučky, to jsou na věci zase masový koule. Takový. Pak už to jsou drobnosti typu přísady, jako je, jak by to vypadlo, řepka a další věci, které těm kaprům chutnají. Prostě a poslední věc, ze kterou jsem trošku zápasil, bylo, jak tomu dát nějakou vůni. Prostě, protože ve všech návodech, které jsou na internetu, se píše, že esence a
příchodě se dávají do písně se vyšší mítáš. To je a prvé době. Protože během toho další, během té další přípravy, jestli to někdo dělá v páře nebo vaří, tak se to z toho hodně dostane. Takže můj postup byl ten, že jsem se dával, až když vydám koule, ne vařím, tak když je vydám z vody, dám je do nějaké plastové nádoby a zaluje esenci a zavřu. A jak chladnou, tak to do sebe takhle cucávají. Jo, prostě. A samozřejmě na to přijde konzervant. Byla tam řada postupů konzervačních, který jsou různě mezi rybářem a od soli přes konzervant koupenej. Já jsem si trošku naštudoval, že vlastně co celý na organických kyselinách postaví na konzervaci a glycerol. Glycerol je jedna z klíčových složek koulí, protože ho jednak osladí a jednak mu umožňují to, aby je to nosič vůní. Jo, a způsobuje, že ty kouřeny jsou v té první instanci úplně jako šutr, jsou takový jakoby ping-pongáč, jo, prostě, takže jim dává určitou vláčnost, ten glycerol. A ten je prostě, ten jde taky nakonec, prostě i když část dodávám při přípravě mixer, prostě, který to zapracuje do něj, jo. Ale navonět koule, zakonzervovat je nejlepší, až když jsou horký na závěr a už jsou venku a teprve pak to tam dát a zatáhnout. No a konzervant vlastně je poměrně drahá prčat, čili to stojí asi 200. Takže když si člověk koupí kyselinu mravenčí, jestli to říkám dobře, normálně v potřebách pro včelaře, a má obyčejný krmný glycerol, který kilo stojí asi 30 korun. Takže 30 nebo 60, abych nekecel, ale to je jedno. Tak stačí malej panák toho týhletý kyseliny mravenčí do toho litru glycerolu a máš konzervant, jak to stojí za 200. Ja ešte možno sa spýtam, tá tvoja fanušikovská základňa robí boilies na základe tohto tvojho receptu a aké máš ohlasy na práve? Prostě mám ohlasy, co mi lidi píšou, ještě mi nikdo nenapsal, že to stojí za hodně. Jo? A kdyby se to bylo, tak mi to napíšou, ale je 100% vlastně od podkazů, že hele, přechytal jsem Václavíka, přechytal jsem Velká Balic, přechytal jsem tyhle si s tím tvým receptem. Mm-hmm. Jo, prostě. Já říkám super, super, mám radost, jo, prostě. Protože říkám, je to, já jsem si vytáhl i do těchto velkých firm operuje tím, že levný koule nedají kaprovi dostatečnou výživu a takovýhle všelijaký žarlatánský pokyl. Ale když si odevřeš studii Jihočeské univerzity, rybníkářský, tam by o tom něco určitě měli vědět, že jak to je s výživou kapra a jeho přírůstkama a tak dále. Jo. Tak tam je jasně napsaný. Kapr jako takovej potřebuje z přírody většinu živin, kterýma se krmí. Jo, musí mít minimálně 50%. Jo, to znamená breberky, škeble, vždycky to, co nazbírá prostě kapr v přírodě. Pokud má tohle z toho, tak mu klidně můžeš nasypat suchou pšenici, on ji sežere, a stráví až z 90% a potom přirůstá. Jo? S tím, že čím je víc tyhle ty obiloviny, mletý, vařený, upravený, namočený, tím líp je tráví. Jo? Není to o tom, že by měl jíst krabí moučky a další věci. Dokonce, když jsem se bavil s panem Krásou, tak jsme se na tohle téma bavili a on říkal, že tuhle ten poznatek má z té univerzity ten samej. Aha, tam mu řekli, a to, co je v té studii, pokud by bylo krmené jenom boilisem kapr, tak bude strádat a uhyne. Jo, on prostě vitamíny, aminokyseliny a takovýhle věci, co oni do toho přidávali, to jsou jeho zemprášní. Jo, to všechno načerpá z přírody. Jo, a nemám to tady úplně z hlavy, mám to prostě z bakářské práce. A jenom to potvrzuje to, co já říkám. Jo. Když udělám koule na bázi soji, šrotů,
a ty tropice, což jsou nosiče, které by tam měly být aspoň 60%, tak rychle proletějí tím caprem, on je rychle stráví a může je i rychle vyloučit a furt jde dál. Jo, když máš hodně koule stemovaných všelijakýma, jak jsem říkal, latabuminama, různýma kaseinama a těma věcma, jo, tak to dříve později zastavíš v tom hraní a musíš pak zase nějakou pauzu, pak nežerou. Proto jsou tyhle ty levné koule účinné už první, nemusíš krmit, nemusíš mít krmí kampaně. Jo, prostě po pár hodinách začnou to žrát. A když už na ně zvyklí, tak už prostě se nerozpakují a jdou po nich. Důležitý je vůně. Jo, musím to chutnat a nesmí jim to způsobovat trávicí potíže. Takže proto já, když něčím krmím a všem to říkám a všem to píšu, tak ty koule, co se uvařejí, nechte normálně vyschnout. Pokud je nechcete konzervovat, tak je nechte normálně na suchu, ať klidně úplně skamenějí. To je jedno. Jo, prostě. Krmil jsem s nima, kde byli úplně na šutr a 2 roky byli venku na suchu. Jo, tam už nebyl ani ten glycerol znát, prostě bylo to jako kámen. Padlo to do vody, rychle to tucilo vodu a večer už to z těch kaprů jelo. Jo, už bylo vidět, že on je schopen rozkousnout škrbly těma požrákovejma. Jemu tvrdý nevaděj. Jo? Jemu vadějí temovací věci. Takový ty prostě, když se žere lepidlo. Když tak řeknu, ty jsou právě ty drahý koule, jo? Prostě ty jsou právě moučky na principu různých mletejch škeblí a mletejch krylů a podobně. A tak, co se týká těch vůní, řada těch firm to staví na tom, že má nějaký extra vůně odněkať a tak dále a že to dělají ty suroviny, které do toho přidávají, ale tak to není prostě. Vloni jsem natočil video z firmy Aroco, která dělá mimo jiné nezavří dodavatelů aromatických vůní pro potravinářství, ale jedna její část, to je jako mikro, je v úzovkách, je rybařina. A tam si všechny tyhle ty výrobky, co u nás znáš a co i ve světě, tak se odebírají od nich esence, které jsou postaveny na čistě chemické bázi. Jo, prostě. Není to, že by ti tam vylisovali do toho jahodu, protože to je stejný, jak když si koupíš šampon z aloe vera, tak na cisternu dají malýho panáka. Takže tady je to na chemické bázi a nosiče jsou buď propylenglykol, to znamená, když potřebuješ, aby se to rychle uvolňovalo, třeba v tomto období, nebo glycerol, nebo mouka, nebo ještě asi 3-4 věci. A takových firm, jako je Aroco, jsou asi 4 nebo 5. Jo, prostě. A všechny tyhle ty firmy, co vyrábějí bojlísy, tak ty nedochucují těmhle drahýma přesadama, ty tam jenom nadspou a v rámci věř a dva výradě uzdraví, ale prostě ve finále nakonec se tam prostě nastříkají do pytlíků, nebo když před kompletováním, sáčkováním, tak pak tyhle ty esence tam přijde a pak to bude hezky volí. No, spýtam se tě ještě možno takovou věc, která mě zaujíma, hovoríš krmeně, povedzme na labe, tam, kde chodíváš chytať, koľko tak skrmíš na, dajme tomu, počas 24 hodinách? Preca je to rieka, nie je to stojatá voda. Ako vyzerajú tvoje krmné dávky? Pol kila, čiže celkovo, ak si to dáš potom do pomeru finančne a množstvo, tak je to nízka. Je to jinde. Ale tady u nás nemůžeš krmit partiklem. Jo, protože pak se staneš mistrem světa v lovu cejny. Jo, a tam, kde jsou cejny, tak tam nejsou kapři velký. Jo. Malý, jo, ale tak. Ale prostě já mám s sebou na lodi zhruba 5 kilo různých. Většinou to je jahoda a játra nebo mosrka. A začínám tak, že dám hrstičku na první nástřel, kobrou, jo. A pak zhruba po hodině až dvou přikrmuju další hrstičku.
jo, a takhle to točím, jo, takže můžu schrmit půl kila až kilo za den, jo, ale rozhodně nedělám dopředu krevní kampaně, kdybych tam sklopil 5 kilo, pak 5 kilo a podobně. Jsou věci, kdy třeba chci tam jít chodit na ryby, tak po mně, když jezdím pod most, tak ani nevytáhnu loď, jedu se autem k tomu mostu, nastříkám kobrou každý den třeba 4 kilo do toho místa. A pak tam přijedu za 3 dny a ty ryby jsou rozežrané. Jde jenom o to, aby věděli, jestli tam můžou otočit, protože pro mě jde o to, aby se tam dostali, aby to pro ně bylo jako do cukrárny. Jasně, čiže taký obchodík, kde se přijde napapat. Ještě žerou to, co normálně žerou prostě, ale ať si tam jedou zobnout něčeho dobrýho, pak ty záběry jsou brutální. Jako, prostě pak tam loni, jak jsem spolupracoval s tím kaproprem, tak to jsem sám tomu nevěřil. Já jsem prostě za noc, za 12 hodin, ty 12-10 kilových kaprů na labě. Jsem byl nasraný, protože jsem si chtěl volat s přítelkyní a najdu záběr. Jo. Zase záběr. Jo. Spomenul si pri chute, takže je tam Monster Crab, je tam svojich obľúbených. Jahoda. Pečeň, teda játra po vašom. Čo tam máš ešte? Skopex? Máš tvoju obľúbenú? Skopex dávam, hodne som jel Skopex, ale ukázala sa mi tá jahoda výkonnejší. Paradoxne na příč lety vývojem a všeho je Skopex, je jahoda ta podle mě nejvýkonnější nástroj, hlavně třeba v tomhle období. Jo. V létě potom začínají ty masovky, ale prostě jahoda je jahoda. To mám, když začínám chytat, tak dám jahodu a pečeň, nebo jahodu a monstráka. Jo, prostě. A když je jeden záběr, to ještě nic neznamená, ale když jsou už dva na jednu kouli, tak přebiju na to, na co to bere. Jo, s tím, že abych ty chutě trochu vytunil, to mě zase naučil jeden rybář tady na Labi, protože zdaleka ne všechno je z mojí hlavy a když vidím někoho, že chytá lepší než já, tak se snažím od něj nacucat informace a zároveň mu za to něco taky poskytnout, to, co se znám já. A on mi říkal, dej masovou kouli a voňavou plovku. A naopak, když dávám jahodu, dávám k ní plovku opačnou, to znamená u pečeň nebo monstráka. Jo, prostě. Čiže jo. Ty si většinou skôr na panáčikou teda. Vždycky je chytám na panáčikou, jo. Nedávám žádný olůvka, jsem přesvědčený, že je to kravina s výjimkou toho, kdy máš čistou plovku, která ti vytáhne vlastně háček z vody, jakoby, tak aby to nečumělo moc. To je jediný opodstatnění olůvka, jinak to tam nedávám, protože, jak se tomu říká, kriticky vyvážená montáž. Tím, že když tam máš plovku ke kouli, tak celý to je lehčí. A já jsem přesvědčený o tom, že ten kapr se nějakou silou ke kouli, jo, nějakým tlakem to do sebe dává. A když vezme tuto lehčí, tak mu zajede dál do krku a sekne si ten háček. Líp. Jo, proto dávám tuto kombinaci. A i tato kombinace vlastně sladká a masová dohromady mi dává to, že prostě paradoxně to přijde, že to chutná lepší, než když dáš samotnou. Jo, prostě. Jasné. A čo korenie? Používáš aj korenisté nějaké boilies? Alebo... Skoro vůbec. Ale já jsem, jako vím, že česnek funguje a vím, že fungují další kořeněný pepř a takovýhle, ale vzhledem k tomu, že mě to vždycky jezdí na tyhle styl, tak nebudu, jak si říkám, mít úspěšný tým. Až to nepůjde, jo, tak samozřejmě vyzkouším cokoliv jiného. Prostě, kdybych to měl na to vyšišit nutrieho. Prostě, ale prostě je to tak, že tohle to mám tady vyzkoušený, jezdí mi to tak všude, lidi jsou s tím taky spokojení, takže používám asi 5 esencí. Jo, prostě, jo. To znamená, jak jsi říkal, jahodu, skopex, to je z těch sladkej, játra, pečeň, monster kraba a oliheň. Uh-huh, jo, 5, uh-huh. Oliheň.
Jo? Tu kombinuju někdy. A používám čistý esence, jo? kdy vlastně s čím chytám vždycky na to, čím krmím. Jo? Někdo si chytá krmní koule, já si myslím, že to není správná cesta, že má chytat na to, čím krmí, ale ty, na který chytám, ty mám krabičce vedle, průhledný, dám tam já jen třeba 20 koulí a zaleju to esencí, kterou chci, aby to vonělo. A klidně to nechám na sluníčku a to do toho pěkně najebe. Takže tak a pak na to chytám. Prostě, jo. A co dělám další věc je, že to se mi osvědčilo loni a musím říct, že jsem nad tím dlouho přemýšlel a to je, jak neutralizovat lidský pachy na celý tý montáži. A protože hele, kouříš, používáš repelenty, šáhneš na indulonu, šáhneš na něco v autě prostě nebo něco a prstama to prostě přeneseš do toho celého systému, aniž si to uvědomuješ. 50 kamkaprům je to úprve. Jo? 80 kam už ne a 90 ty to nevezme, když je to nějakým způsobem takhle poškozený nějakou vůní, která není přirozená. Takže původně jsem celou tu věc ponořil do té esence až po olůvko, jenže z toho to pak strašně kape, jo, kde to teče. Jo. Takže normálně štětec, namačí to štětcem. A od té doby, co přece štětcem celou tu montáž, tak už se toho nesmí dotknout. Čiže to je taková vychytávka. Taková vychytávka, jo. Prostě a tím, že když já požám šňůrky a ono se to do ní nacucá, jo, do té šňůrky, když tam máš fluorokarbon nebo nějaký drátky a podobné hovadiny, tak to z toho steče, ale té šňůrce to přece jenom nějakou dobu pulpě a pokaždý to prostě přetřu a musím říct, že ty záběry jsou zhruba o třetinu jako větší a ryby na to berou daleko větší, jo, prostě přebiješ ten pach, je to jak starý lovci, trepéři na Aljašce nechali zhnít rybu a potírali tím pasty. Jo, prostě, tak naopak, já se škola tu do závodění, když jsem jako junior závodil ligu a na mistrovství republiky plavaný, tak tam se používal kinefér prostředky, když si závodil na řece, někdo připravil kouli solviny, podíl tí pod sektor, tam tekla voda, jo, a všichni po tebou si nezachytali. Jasno, hej. Prejdem na ďalšiu tému a to je AliExpress, lebo nakupuješ, kúpil si zo pár vecí, tak to poviem. Ako vnímaš ty túto časť výbavy, poviem to takto, z AliExpressu? No, tak, to slíká AliExpressu, to je kapitola sama pro sebe. Já jsem tomu začátku nevěřil. První věc, kterou jsem koupil, byl kryt na rezervní program na Pajero. Čekal jsem, že se rozloučím s platební kartou a účtem, ale všechno zaklaplo. A pak jsem samozřejmě začal schánět jiné věci, co se týká nehedy, protože přijdeš, zejména takový ty drobot, jo, prostě co tam je, na kapry a podobně. To je v našich krámech neskutečně drahý, přestože to je kousek plastu. Další věc jsou háčky a podobně. Takže začal jsem objednávat tohle a zajímalo by mě strašně, jak to funguje. A musím říct, že ta kvalita je totožná. Takže cena je pětinová. Jo, jediný, co nekupuju, jsou produkty z AliExpressu a to z jednoho důvodu, že ta cena vyjde stejná jako tady. Mm-hmm. Jo, navijáky tě vyjdou na tisíc, na kolik? Na 40 Eček, jo, prostě, nebo 1000 korun. A mám velký, tvrdý navijáky, jak na Sunce, tak na Capri, mám 4. Jedny mám Bytrunery, ty Conory, a jedny mám, už nevím, jak se jmenuje, ale jsem říct, že zvládají strašné věci a i po 3-5 letech a cestě do Austrálie se mnou jsou úplně netknutý a furt fungují. Jo, prostě. Takže navijáky není žádný problém. Vůbec jediný, co si kupuju u nás navijáky, je na vláčku Shimano. To je taková libůzka. A tu kupuju u nás, ty ceny jsou, nejsou
Raptors a Šimano jako takový se moc neliší na Petsucinovu. A tady není prostoru záruku. No. Tam je jediná nevýhoda, že prostě tam ta záruka na tom AliExpressu na ty navijáky je dále si měsíc nebo dva potom, co ti to přijde. Uh-huh, jasné, hej, čiže tam... Pak tam, když Open Dispute ten proces odevřít, tady, že to škatný, tak tam napsat, pošleš nějaký podkáří důkaz a lidi, že se mi nestalo, že by mi nevrátili prachy. Prostě, jenom prostě trochu třeba umě nějakou řeč, anglicky, polsky, rusky, německy, francouzsky, a vyznat se v tom, co je ten reklamační proces. Jo. Za tu dobu já mám několik set věcí z AliExpressu, použil jsem ten reklamační proces asi dvakrát nebo třikrát. Vždycky vrátili peníze a jednou jsem to použil dvakrát kvůli vadě a tuším třikrát kvůli tomu, že to nedorazilo. Co bylo dobrý, že mi vrátili peníze a ono to dorazilo. Takže dostal si taky darček, no. Jo, ty bonus. Jo, prostě. Co se týká háčku z AliExpressu Taprovej, tak tam je značka Hirschi a podobný, který jsou velmi, to je stejný, který se razí v jedný firmě. Tak na ty nedám dopustit, protože tam ten háček jde na korunu, korunu něco, že 20 háčků stojí dolar, nějaký drobný. A šňůry to samý, jo, prostě šňůry mám tamtať a ne, jak 4-pramený, tak 8-pramený, úplně pecka, stejně tak vlasce, který používám 8-30, jsou extrémně hladký, takže lítají a stojí 500 metrů, 3,5 dolaru, jo, telegrace. S tím, že prostě počítám s tím, že po roce vlasce celý vyhodím, vyměním, mám tam novej, to dělám a stejně tak háček buď po velký rybě nebo po týdnu 14 dne chytání, celý to vezmu, celou tu montáž, jak je a vyhodím. Protože dostává nějaký záběr, nějakou únavu prostě a nebudu riskovat, o tu píse háček, o šutry a o něco, to už jedno. A je to korunová záležitost, takže je lepší to vyhodit, vyměnit prostě, jak umíš volit hodně, tak tohle z toho, prostě vzhledem těm cenám, to ničemu neškodí, jako, takže to je háčky, navijáky, prutiny nakupuju, pak kupuju zajímavosti na vláčení, to znamená voblery, ty vždycky fungovaly o tam tak, a další drobou tam prostě, takže AliExpress pro mě, jedna z cest, uvidíme, co v tom poletí, kdy mají začít platit ty cla a tohle, jak se to vyplatí a jak na to Alibaba, což je vlastně ta firma, bude reagovat, protože jsem slyšel, nebo čet, to už jedno, že mají tady vybudovat sklady a už jsou vybudovaný v Polsku, v Španělsku, Praze se buduje, takže by se obešlo vlastně to... No, to jsem těž počul o takých centrálních evropských skladoch. A už teď občas beru věci třeba ze Španělska nebo z Polska nebo tak, jo, prostě některé věci jsou v Česku, ale to jsou většinou elektronika, tím pádem se vyhne. Co se týká cel a DPHčku na AliExpressu, tak by to mělo být do nějakých 25 Eček, jestli to říkám dobře, ale neděje se to, musí to být. Jo. Když přijde elektronika, tak skoro vždycky podlehne clu, ale zatím jsem platil clo už jenom jednou. Jo, kdyby to prostě zadržela celnice a napsali mi, hele, vyřídíme to, ale to stálo tolik a tolik. A to bylo za autorádio, už vím, to bylo za autorádio. Jo. Tam to naskočilo, tuším, 12 stolek asi na 1800 do finále. 300 korun se dala pošta za to, že to vyřídíme. Jinak jsem se nesetkal, že by mi někdo šel proclít, navijáky mi přišli 4 velký a jediné, co jsem udělal, že jsem je nekupoval 2 kusy na jednou, ale po kuse a druhý den 2 kus. Se neplatí za dopravu, že jo? Jasné. Jo, takže to jde jakoby extra zásilky a jak je to jeden kus, tak to většinou celnice neřeší. Já ještě se zastavím pri prutoch, lebo niekde som postrehol, že ty si zariadil novú značku alebo niečo také, nejaký článok.
čo sa týka prútov. Áno, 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 áno. Fakt to ono poměrně se mnou chce spolupracovat dost firem, ale já každý říkám, hele, připravte se na to, že když to bude blbý, tak já to na tom videu řeknu. Jo. I když mi prostě to zařízení buď dáte, nebo si zaplatíte za to video, tak prostě já řeknu, a za to hodně firem se stáhne. Jo. A vlastně tohle to je ta značka, kterou jsem ten kodex. Jo. A to jsme se poměrně dlouho o tom bavili, co a jak. A já pak viděl jeden jejich prut, který mě zaujal s tím, že měl ne keramický očka, ale měl teflonový očka. Velký tenoučký, jo, a veliký, jo, prostě, protože potřebuji na té lodi občas hodit dál. Dřív jsem házel s Protexama 130 změřených metrů. Každý rybář ti poví, že hází přes 100 metrů, jsou to kece. Musí si to změřit. Ale měl jsem dvou libráky, nebo mám teďka dvou libráky z Lipy a já s tím hodím třeba 60-70 metrů, ne? Protože bych to neuměl hodit daleko. Ale při dalekém hodu se musíš do toho moc opřít a mít pevnou podestu. A to já na lodi nemám. Když to loď se furt, a když zaberu, tak se prohoupnu a to je krázen minus 20 metrů. Takže jsem chtěl tvrdší prut, trošku delší, abych s ním odpálil a hodil třeba 80-90 metrů prostě na té lodi, jo, prostě za nějakou tu hranu. Tam se třeba nemůžu dostat, nebo chci být daleko od té ryby, aby měla klid. Jo. No a pak se vlastně natrefil na tohle z toho a říkám, hele, jako mně se to líbí, pojďme to zkusit. No, slovo dalo slovo a proto mi přišli tyhle uhlíkový CIX, myslím, že to jmenuje ten prut, a je to v jednom z mých videí, a strašně mě zaujal. Jediné, co jsem musel udělat, tu hulváckou úpravu, kdy jak je na konci od navijáku, na konec toho prutu, je tenký uhlíkový blank. Jo. A vzhledem k tomu, že na lodi to má všechno v trubkový držácích, tam na nějaký pípáky a na nějaký tohle stojánky není čas, nebo tak prostě přišla gumová trubka rozříznutá, gumová hadice rozříznutá, nasadil jsem je ten konec a zabalil izolačku. Tím ochráním blank, a když někomu se z toho ježí vlasy, ale v momentě, kdy tu izolačku přeříznu, tak to z toho sundám a to asi jako nové. Jo. Ale dříve nebo později, kdyby tam nebyla tato izolace, tak by se to v tom zlomilo, protože ty uhlíky jsou náchylný na klepnutí a pak se zlomí jako nic. Spýtam sa ešte na tvoje plány počas tejto sezóny. Ty si z tých, ktorí navštevujete miestne vody v okolí, že aké plány máš pre sezónu 2021? Teďkom březen je jasný. Teďkom přivedu loď do stavu, kde zase pojde do vody, to znamená nějaký servis. Tady jsem vytvořil nový sedačky, prostě... Jo, prostě a tak dále, na loď, ale teďko, nejlikož mám to štěstí, u vás na Slovensku taky budete mít teďko na se lockdown, že jo, jestli se nepletu, nebo už máte. Ano, něco se rýsuje, povím to takto. Tak my ho teď máme, jo, je to díky blbosti lidí, prostě, jo. Když jsem to včera viděl, já to kašlo, takže bohužel musíme být úplně zavřený na okrese, a nespíme dál, než jako na procházku za hranici katastrofce. Naštěstí mám v katastrofce Labe, takže já to mám 700 metrů v vodě. Takže teď v tom březen jednak budu na lodi, jednak se budu snažit chtít pochytat něco na tomhletom rozhoděném Labi. Uvidíme, jak se to bude dařit, protože se musím překopat to, co znám a zkoušet. A koncem března půjde loď do vody a začnu prochytávat nový úseky Labe, a to je nad Kolínem. Jo, já jsem to chytal vlastně, nejdřív jsem chytal tady u mě, což je jez
takým 5-kilometrovým úseku. A tam to, ale Kolíňáci, což je hned nad jezem, udělali 24. Jo, na úseku asi 12 kilometrů dlouhém. A vyjedeš vlastně, zakotvíš, pustil si majora Zemana na hodin a relaxuju až do rána, jako jo, prostě. A do toho občas loví ryby, když berou, že jo. Prostě, no. Takže to, ale chci jít ještě dál a se prozkoumat nový vody, zjistit, co kde jak, prostě, abych se mi ten horizont rozšířil a s přítelkyní ta rybářka, tak tam prostě vyhodíme 4 klacky a ono to půjde. Někdy je to těžké na ty 4 klacky, protože ona mi to nechá navázat, víš, a všecko, a až když se to zasekne, tak to veme a stahuje to. Prostě. Ale to se dá nic dělat ženský. Tak, ale je to stále lepší, že je pri vodě. No, jasně. A další věc je, že už loni byl plán, že vyjedeme na lososy na Rujánu, jenže COVID to zastavil, takže bylo jenom Chorvatsko a tam se týká se takovou rybičku. Takhle, ale zase jsem koukal, nastudoval jsem na videích, jak jsem loví, takže pokud bude možnost cestovat, aspoň někam, tak to Chorvatsko buď, anebo tu Rujánu posedím, protože já vlastně dám loď na vlek, tam mám papíry na moře a tím, že tam dojedeš, je to 600 kilometrů. Povolenka stojí 30 euro, můžeš chytat každý na 3 pruty, jo, prostě, a chci tam brázdit to moře a jelikož na lodi mám vybavení na spaní a jídlo a věci a tyhle věci, tak prostě v tom režimu víkendovým nebo několika denním tam snadno budeme, víš, a v noci spát na moři prostě a zkusit lososa, v noci zkusit platíze a takovýhle věci, tak to bych rád. Když tohle nepůjde, tak přijde varianta ekonomik a pojedeme na Orlík. Prostě. To je taky 100-kilometrová přehrada, že jo? A s trochou štěstí můžeme doplout až do Českých Budějovic. Takže to mám takový plány, co mám teď. A dál uvidím v tuhle chvíli, jelikož mi pořád chybí ještě 2-metrový sumec a 101 kapr, tak na to se budu soustředit, protože si víš, oni mi sebrali papíry, že jo, než mě zase vrátili. Tak ta hlavní kaprářská sezóna, to znamená ten duben až květen mi utek, jo, prostě, nebo duben až červen, jo, to byla taky kauza, jo, ale ukázalo se, že síla mýho kanálu a řadě normálních lidí mi je museli vrátit, jo, protože to byla čistě zlovůle rybářské stráže a hloupost našich tady bakuňářů, kteří nebyli schopní, vůbec inženýři, a nebyli schopní ani dát dohromady papír, který by odpovídal rybářským stanovám. Mm-hmm. No, takže takhle, prostě. Ale bylo to nepříjemné, ale bylo to zkušenost. Na druhou stranu to bylo nejsledovanější videa vůbec. Jasné. Ještě se spýtám, na té tvojej nové stoličke je tam nějaký sáčok, tak čo to tam máš? Ukáž nám. Jo, to jsou bojlísy, Bohuševi kule, jo, uh-huh. Se to jmenuje, kde je tam i montáž, i pojednání o nich, co a já prostě, a mám vlastně játra, pečeň a jahodu a mám 2 a 5 kilový balení. Nebudu v tuhle chvilku dělat jiný, jo, prostě. Pro mě to není vlastní program, já je nepotřebuji, mě to neživí. Vyšel jsem vstříc komunitě rybářů, kteří strašně chtěli, aby ty koule, které já chytám, které jsou úspěšné, aby se k ním dostali. Tak bránil jsem se tomu a nakonec teda slovo dalo slovo, začal jsem o tom ještě s jedním známým přemýšlet a použila jsem receptura drobně upravená na
to, aby stroje to zvládaly, jako takový. A jsou dvě možnosti pro ty rybáře, jo. Buď si ta koule stojí, to kilo stojí necelých 200 korun, nějakých 198 korun, nevím, přepočtu na eura teďkon, ale já se půjdu, počkej rychle, 198 dělení, asi 8 eur stojí kilo, jo, plus minus autobus, jo. Někdo řekne, že jsem drahý, že jsem propagoval levný bojovník a podobně. Já to za mě dělat nebudu, protože by mě to ani nebavilo. Na druhou stranu, každý má úplně tu férovou možnost stáhnout si. Jednak z mýho webu, který je teď kbfishing.cz, bude brzo na tom, je ta, nebo ulož to, když napíše bojovník, celou moji recepturu, která je v tom, může si nakoupit suroviny a postaví ty koule zhruba za 40 až 50 korun, když si je bude dělat sám, co se týká surovin, jo. A takže říkám, buď si je může vyrobit po svém z něho, anebo si je ode mě koupí, když prostě se mu to nechce v paneláku míchat a tak dále. To je, čiže najde to na tvoje stránce, tak? Najde to na mé stránce, stejně tak, když klikne na mé videa výroba bojovníků, a svěde dolů do těch komentů, tak tam je link na ulož to, kde si stáhne Excel a kde je celý to složení. Jo, prostě celý to složení tam je, co v tom je, co je v maslech, co je ve sladkých, co se s čím míchá, co kde stojí. Samozřejmě toho roku jsem dělal před 3 lety, takže ty ceny můžou být trošku jiný. Navíc v zimě jsou suroviny levnější než v létě. Ale prostě šulnul to vyjde na 50 Kč za kilo. Jo, prostě. Uh-huh. Takže každý si je může doma udělat. Jo, prostě. Není to o tom, že by je musel kupovat ode mě, a jestli chce levný bojový, si tak si je koupí od Decathlonu, nebo od Kapropra, nebo od někoho, kdo to umí a dělá. Ale prostě, kdo chce chytat na moje odzkoušení, tak je to ta cena, ale jinak to nebude. Prostě. Jasné. Dobře, tak myslím si, že jsme prešli celkom zaujímavé témy. Já jsem tě rád počul, videl, troška nám tam dvakrát zašušťal ventilátorik, ale to nevadí. Jo. Zvuk bol OK. Tak verím, že ešte sa vydarí a tebe poviem to takto, ciele pre túto sezónu, či už ekonomik radu, alebo... No, to se dozvíš, buďme ekonomik, že plavby jsou pro mě životní jakoby náplň, jo. Samozřejmě mám tuhle tu čepici, že jo, že kapitán nejsem, protože mám jenom vlastně kapitánský zkoušky se skládá jinak, ale mám průkaz na moře a tyhle ty věci, ale vypadá to efektně na videu, že jo. A lidi se rádi fotějí potom. No a, ale prostě uvidíme i orlí, když bude, tak bude. Když bude moře, bude moře. Když bude Chorvatsko nebo něco jiného, bude tohle z toho. Každopádně zase všecko vykecám, všecko řeknu, jo, na co to chytám. Počkej, já něco ukážu. Teď nemůžu najít ostrou variantu té třpitky, ale jestli vidíš tohle, tak to je plandavka na slunce. Jo, tam bude, tady budou obratlíky, tady budou háčky a tady bude díra. Ale vidíš tu velikost? Jasné. A je to ze 4 hliníku, jo, toho slzičkovýho plechu, jak se po něm proti klouzavýmu. A už mám tu ostrou, někde tu mám, nevím kde, jo, toho. Ale zjistil jsem, že největší sumáry mi zabrali loni na plandavky. Jo, prostě. Kdy mi vzal třeba plandavku po damu a vytočil mi celý vlasec do prdele z celý laviáku během 5 sekund a i když jsem chyt cítku, tak jsem ho nezastavil. Čiže tento rok si připravíš braně? Tak, tento rok mám turbo. Speciálne plandavky. Áno. A z hliníku je z toho důvodu, že Labe má nějaký 2,5 až 5 metrů,
kdybych měl nerez nebo ocel, tak takhle veliká pandavka by okamžitě spadla ke dnu. Mm-hmm. Jo? A já ji potřebuji držet nějakých dvou metrech. Jo, prostě. A slunce je totiž zajímavý to, že já jsem loni začal používat boblery, který mají 25 cm. Vůbec jsem nechtěl věřit, že je to, nebo nechtěl věřit. Pokud to neskusíš, tak se to nedozvíš. Takže jsem prostě koupil Jacksony od někde z Polska asi za 200 korun wobler, který měl 25 cm. Prostě tohle má 20. A okamžitě jsem prostě chytat ryby. A lidi začali ke mně strašně jezdit. Jo. Jednak na molo chytat, protože tam, kde já mám to přístaviště na Labi kousek, tak ode mě tam mají pak kompletní servis, mají loďku a jak se tam točí party, tak je tam furt jakoby přikrmeno a vlastně chytání z mola je strašně komfortní, kdy nemusíš po břehu běhat, jo, prostě nemusíš někde se na... Protože seš na molu, máš tam nahozený protéto. Pak tam mají ode mě starý socialistický stan, jak se s ním jezdilo ještě do NDR a tempovat. Takže tak, letos jim tam přibyde Wi-Fi, což bude opravdu veliký Wi-Fi na dobíjení mobilu. Prostě přijde. A začne se mnou jezdit na lodi, protože spousta lidí chce se mnou jezdit na lodi na ryby. Tak mám takový jakoby program, kdy v 5 večer vyplujeme a jedeme na tu 24 a v 7 ráno se vracíme. A chytáme trolling, kačenu a bojlisa. Jo. Nestalo se, že bychom nechytli. Jo. A prakticky 90% lidí se domů odvezlo slunce okolo toho metru. Vždycky ty větší chce vypouštěli, ale když chytnou nějakého metrovku, prostě tak říkám, to si klidně vezme. Tady no a vlastně dostane do ruky prut se šňůrou, který v životě nedržel, do toho dostane takový dlouho oblera prostě, a ona to toho slunce vytáhne. To je pro to lidi děsný zážitek. Pro mě teda taky, jo. Ale ještě o to větší mám radost, když se někdo prostě čapne, když ke mně přijede a zaplatí za to. Prostě to je prostě pro mě důležité, aby ty lidi byli spokojení. A je to, říkám, kluci, co chytají někde na Šperských horách, na Berounce nebo něco, tak ty nemají na to, nebo je to zbytečný, aby si kupovali celou rybářskou výbavu. Ke mně, když někdo přijede, tak musí mít jenom povolenku, nic víc. Jo, všechno ty jim zabezpečíš full service. Full HD, jo. Včetně normalizačních seriálů. Večer, když se koukáme, bráníka piva, ale to až když zakotvíme, protože ten, co řídí prostě na lodi, si nesmí dát ani kapku, hlídají to, kontrolujou to a je to za 100 000 Aha. Takže to si prostě neodvážím, ale prostě když už vyjedeme do kotviště, zakotvíme, nahodíme, tak si odebřeme, kecáme. No a když pak na kačenu zabere sumec a ten kluk ho tam zdolává prostě, nebo u mě byl manželský pár, a prostě se chytli dva slunce, jo. Prostě úplně nadšený. Jo. Takže to mi dělá velkou radost. Dobre, tak pokračuj v tomto. Je to celkom zaujímavé. No a ja sa teším, že si prijal pozvanie do kaprárskych kecov, aj keď sme rozprávali len o kaprárine, ale prebrali sme boilies, teraz trolling, tvoje zážitky, plány. Tak ja sa teším z toho. Já taky, ale díky moc za pozvání a věřím, že jestli se zase uslyšíme, tak ti zase nějaké své speciality povyprávím, protože teď jsme se bavili jenom o velmi malé části mé rybařiny. Určitě se. Takže, jak říkám, nemusíme chytat velký, stačí, když jsou tlustý a dlouhý. To je ideálné. Optimální stát. No. Tak děkujem aj vám, že jste sledovali tuto část s Bohušom. No a opäť sa môžete tešiť na ďalšieho zaujímavého hostia. Bohuš, čau a ďakujem. Čau a všetky zdravím a ať vám to jestí.